Dobrý den lidičky, dneska si ukážeme základní typy výbušnin. Jako první odstřelíme tento barák, který jste viděli v minulém díle. Bylo takový jako pasti, takže jako, nebo pasti jako diamant. Zničíte, pustí se spoušť. Ale daleko neuteče. Byla taková první, to vám ukážu. Potom, kde to bylo? Tady. Odpalovací barák. Tak při vchodu. To nevleže. Tady bude pokračovat. Bum. Úplně. A úplně takový základ je mina. Tu. Vidíte? Ukážeme si, jak vytvořit každý z těch typů. Takže jako na minu tu snad zná každý. Budete potřebovat TNT, tlačítko, písek, štěrk. Záleží na vás. Něco, co se propadává do země. TNT, písek, tlačítko. Stopneš, spadneš. Takže začneme tohle. Tak, to bude první. Tady máme výbušný dveře. Budeme potřebovat TNT, to... No. Tohle... Já nebudeme potřebovat. Ještě teda... Dveře. Nějaký ten redstone. A to tak všechno. Ještě najít nějaký místo. Třeba tady. Tady. Nebo dveře. Je prostě pod nimi. Nebude. Já budu jako tlačit, protože redstone. Mám to bude tak. Asi tlačítka, tady. Tak ještě jedno tady. No jsem měl. Teď jen ty šalvo byla, tak jedno, takhle. Dobře. A můžeme odpalovat. Já jsem brazový místo, aha, no, jo. Tak. Tak naloukáme. Jo, to jo. Dnes to musí víc přímo. Jedno se zapalí, jeden se zapalí ty ostatní. Máme pěknou díru. Tak. Teď ta past tím diamantem. Tak, uděláme dveře. Vydáme si je třeba. Takhle. Já trošku vypadá. Tak. Předmět, který budou chtít ukrást. Tak já nevím, tady to. To bude dia. Potom bude potřebovat redstone, dřevo, torčku.
všechno. Co dá? Ještě se vezmu teda písek, ať to můžu. Tak. Kradený předmět. To se udělá. Ruby. Ještě jsem zapomněl na TNT, nic tam dodat. Co dám? Trošku dáme. Já tomu navadí, teď zrovna nahrávám video na YouTube, takže jinak se takhle moje rozseká. Máš 4 giga. Růze. Ale jdem. No to ale. Zkusit to sladit. Sám omlouvám, no. Tak no to. Nevím, s tím.